tohle místo nejde prostě neokusit. Všichni ho dobře známe z filmu Foresta Gumpa, schválně si to uhádnete. Foreste, utíkej, Foreste, utíkej, Forest Gump, přesně tak. A my jsme dorazili na jeho nejslavnější asi úlovky restaurace Bubba Gump a dáme si něco dobrýho. Tady u restaurace je přímo suvenýr obchod a musím říct, že mají opravdu hezké věci. My se tam půjdeme podívat a teďka jenom nahlídneme do vitriny zvenku, protože otevírají za pár minut. Můžeš no, třeba. Tak my jsme v Bubba Gump suvenýrech, je to opravdu krásný, má tady nespočet triček, mikin, suvenýru s logem Bubba Gump a vůbec to bylo spojené s tím filmem. A ceny jsou tady úplně perfektní, od 110 korun do nějakých 300 korun tričko, jo, ale je to opravdu hezký a já si myslím, že tady uděláme nějaký křep a pak půjdeme do restaurace. Tak my jsme dolezli do Bubba Gumpu, usadili nás, že nám dají zatím pití, protože je půl 12 a kuchyni otevíráš v 12 hodin. A že si můžeme dát zatím drink, protože venku to zvuky vaří. Krásná restaurace. Vodě nám objednala něco zajímavého, samozřejmě pivo a juice. Ale to je tady docela sranda, hele, vidíte se dole, takže Forest Gump, nebo Run Forest Run, znamená, že si vybíráme ještě objednávku, tady na tom QR kodu, který je tadyhle, no, a až bude mi objednáno, tak otočíme a ona přijde a přinese nám video. Hele, tak Bubba Gump. Ale jako Plzeň to není. To si bylo, ale dobrý. Vyvážení Bubba Gump a jeho krevety. Zatím jenom předkrm. To je neskutečný. Tak výborný. Bojdu ochutnej. Musím říct, že tenhle ten sos je úplně peckoidní. A my máme vybráno, tudíž pojď, co musíš udělat. Přesně. Stop Forest. Stop. Vážení přátelé, tam to byl předkrm, ale tohleto, to je teprve to pravý žrádlo, mrkejte na to. Tak se do toho posradku. Hele, já ani nebudu říkat, co všechno to je, protože nám říkali tady i příchutě, ty dipy a takový. Prostě jsou to krevety na x způsobů s několika čalamádama, prostě jdeme žrát. Thank you.
na svém nebi. Hele, teď jsem vzal nějakou chlupatou krevetu, čalamáry, co se toho nesmíš bát. Vypadá to jak nějaká jako strouhanka smažená a potom je zrno kořiční, jo? Tak to zkusíme. Prosím vás, tak to jsou rozšmelcovaný krevety. Ať to teda obalím v nějakém těstíčku, nedokážu říct v jakém. A je tam vevnitř kukuřice. Dobrý. My jsme dojedli, viděli jste ten obrovský kornel krevet, mezi tím byly hranolky, k tomu ty omáčky, pití. Hele, ať někdo neříká, že tohle si někdo sám, prostě nejde. My jsme tam viděli, co nosejí za ty porce, co tam jako různě se objednávali, jídla. To normální člověk nemůže s nimi, neříkejte. Bylo to excelentní, výborný, jsme najedený až takhle. Pak bylo zajímavý. Přišla čižnice, my jsme viděli film Forrest Gump, samozřejmě, kdo to neviděl, viděl. A v tu chvíli ti dává tři otázky z toho filmu. A když vyhádneš ty tři otázky, jako třeba tři jeho kamarádi, jo, jaký dělal sporty, tři jeho sporty vyjmenovat a tak dále. A když si to vyhádneš, tak vlastně dostaneš velkou slevu do obchodu se suvenýrama. Pecka. Jinak to jídlo se vším všudy stálo jízdíškem $50, což je nějaký 1000 něco prostě, jo. Takže hele, litr jsme tam nechali, ale učili jsme si to. Bubagam, Mexico Cam.